Ještě ne! Ještě ne! Michale, jedna rána! Jednu ránu musíš dát! Zdravíme biatlonové fanoušky, zdravíme všechny ty, kteří nás poslouchají. Vlastně můžeme popřát hezký den i těm, kteří biatlon třeba nemají zrovna v lásce a naladili si nás tak nějak omylem náhodou, ale třeba si díky těm několika následujícím minutám biatlon oblíbí, až zjistí, jací fajn lidé se v tom biatlonovém prostředí pohybují. Takovým docela fajn sportovcem je určitě Michal Krčmář, který samozřejmě nemůže chybět ani v téhle epizodě bez dobíjení. Tak tě zdravím, Michale. Čau, Davide, Anthot jsem si nechal ujít, ale bez dobíjení ne. Jo, dostaneme se k tomu a my vlastně vzdušnou čarou, to nemáme daleko v sobě. Nejsme daleko od sebe. Nejsme, jsme nejblíž, co letos asi jsme byli, no. Jo. A neuvažoval jsi někdy o nějakém stěhování na tu lepší stranu Jizerských hor nebo prostě přes kopec na tu, do té hezčí oblasti? Já už na té lepší straně bydlím, takže zůstanu jo, tam, takhle. Kde jsem, v tom Jablonci. Aha. Určitě. Já jsem chtěl říct, že ti to dneska nějak víc sluší, že jsi hezčí než obvykle, ale já jsem koukal na Evu Puskarčíkovou. Čau, Evo. Děkuji, jsme si podobný. Nazdárek, všechny zdravím. Jak se má Eva Puskarčíková v důchodu? No, zatím si to užívám docela náravně. Kdy jste se vy dva viděli naposled? Ty jo. Když jsme se viděli? Asi na biatlonistoj roku. Byla jsi tam? No. Tak evidentně tam na tebe Eva zapůsobila. Na testech, na výběhu se podívat na střelbu, když nevím, jestli ty jsi tam byl. Já jsem nebyl, že? Já jsem byl nemocnej. Já jsi vlastně nemocnej. No tak to jsme se tam měli. Možná v Letohradě jsme se mohli vidět, viď? To jsme se viděli. Jo, tam jsme se asi střetli, no. Evo, a kam tě vlastně zdravíme? Do Livigna. Itálie. No. Tak jenom ti chci říct, Davide, že nás Eva trošku trumfla s tím Livignem, jo? Jako Jablonec, Liberec dobrý, ale víme co, že jo? Livigno je asi trošku někde jinde. Ale tady je taky krásně. A Eva to ví, protože je taky ze severu Čech. Jo, pořád, já se to těším. Taková tvoje nějaká vzpomínka z mládí na Michala, protože vy jste skoro úplně stejně staří, stejný ročník, dokonce stejný měsíc. Mm-hmm. Vybavíš si Bimbase z nějakých žákovských dorosteneckých let? Ty jo, já si ho vybavuji až tak jako v juniorských nebo dorosteneckých. No, jako takový, až když jsme byli vlastně v tom týmu juniorským. Dřív já jsem jako moc po klukách nekoukala, ale to bylo asi jedno. On byl tak nenápadný. Asi jo, no. A tak víš, co, jsem velký nepřátelený kluby, takže já se nekoukala po ostatních. Je to bylo Letohrad versus Jablonec nebo Harachov? No, asi Harachov ještě, no. Asi tak, no. Já jsem v žákách jezdil hrozně vzadu, Evička koukala vždycky jako na ty přední čistí. Já jsem koukala na ty, co jsou vepředu, to mě nezajímalo. Mimochodem vlastně jsem v krásné online společnosti, protože ti dva, které mám v úvozovkách vedle sebe, mají vlastně medaile z olympijských her, ze světového šampionátu i ze světového poháru. Sorry, já bohužel žádnou další medaili do téhle party nepřinesu, ale o takovou pomyslnou medaili si budou moci zasoutěžit naši posluchači. Stejně jako v minulém díle, tak bychom mohli někdy v průběhu toho podcastu vyhlásit tu minulou soutěž, co Michale, a položit další otázku. A připomínám, ve hře jsou i tentokrát dvě vstupenky na světový šampionát v Novém Městě na Moravě a jsou to vstupenky, které můžete jaksi uplatnit ve všedních dnech, protože víkendově závody už jsou vyprodané. Tak. Jo, jako přesně tak. Velice příjemně nás překvapila účast prvního kola soutěže, takže jsme zatlačili na svaz biatlonu, aby nám poskytnul ještě další dvě stupenky. Povedlo se, takže otázka přijde, ta je taky vymyšlená nějak, jak uvidíme v průběhu dílu. Když se řekne Eva Puskarčíková, tak já si prostě vybavím její fantastickou střelbu. Kdo z vás dvou je lepším střelcem? No já si myslím, že Bimbas, ten takový asi stabilnější a ke konci už to nebylo mě tak jako slavný s tou střelbou. To bylo asi tak jako na období, bych řekla. No já si myslím, že Eva. Tak si tady takhle navzájem polichotíme. Budeme se tady dneska hladit navzájem takhle jako online, ale
Ne, já si myslím, že určitě Eva, jako protože rozhodně byla rychlejší střelec vždycky. A myslím si, že když se podíváte na ty výsledky v těch top sezónách, co měla, tak to všechno vždycky bylo přes tu kvalitní střelbu a bylo to stabilní, takže já ji prostě mám zafixovanou jako kvalitní střelkyni. A ta s takovým, jakoby, jak to říct, přirozeným darem, protože Evička Ne, že bych vyrůstala úplně vlastně. zkušela, by se říct, asi nedalo. Přesně tak, Evička vyrůstala vlastně na soukromém gymnáziu, že jo, biatlonově, v Jablonci, nebo jako No, na Harachov a pak, sportovní gymnázium, no. jo, přesně tak. A já si Koukalu, pamatuju, vlastně. že když jsme byli v juniorských akcích a měli jsme tam vlastně střelecký trenažéry a tohle, tak pro Evičku to byl křest ohněm ty první lekce, že V vlastně životě jako... neviděla. Ale prostě tak nějak v sobě to má dáno z hůry. A proto ji považuji za kvalitní střelkyni. Tak se k tomu nějak vyjádři, Evo. V čem je to kouzlo tvoje střelecké? Nebo bylo teda, nevím, kolik bys toho trefila teď. Takže bych asi moc netrefila, ale asi Bimbas má pravdu, že někdo asi má trošku jako předpoklady k tomu od Boha, trošku jako daný a někdo jako je má míň. A asi je pravda, že jsem potřeba mezi ty, kdo to jako trošku měl daný víc než ty jiní třeba. Samozřejmě ten trénink je k tomu potřeba a když jako člověk netrénuje, tak stejně, i když tam ten potenciál je a jak bych to řekla, nepodporuje ho, tak by tam nic. No. Ale u mě to hodně pak souviselo vlastně i s fyzickou jakoby připraveností, protože já vlastně nejlíp jsem střílela, když jsem na tom byla i fyzicky dobře. Vlastně člověk byl taky odpočítaj na té střelnici a bylo to dobrý. A pak vlastně ke konci, když už jsem začala ztrácet hodně běžecky, tak už jsem se pak trápila na té střelnici, protože vlastně jsem Klepaly na se té trati nohy. toho vydala daleko víc, no. A jinak samozřejmě ti gratulujeme, kdyby to náhodou někdo nevěděl, tak Eva Puskarčíková bude maminkou. Jo, děkuju, děkuju. Co to bude, Evi? Michale, bude to nový ten závodník mužského pohlaví. Bude to závodník A mužského pohlaví. Viktor má konkurenci. Viktor má konkurenci. Mimochodem, tam jsou solidní biatlonové geny, ne? No, já myslím, že jo, no. Uvidíme, co Hele, z toho bude. vy kdybyste to poskládali, ten tým z těch malých Schlesingrů, Krčmářů, Puskarčíků, Soukalů, Vítků a tak, jako to by byla solidní reprezentace. Tak No počkáme jako... ještě třeba 15-20 let a ono se to třeba takhle sejde to s těma jménama. Má jako takový déjà vu. teď jsem to chtěl říct, že už jako vy z té zlaté generace, co jsme vlastně s Evičkou zažili oba dva, tak už jako větší část, 3/4 lidí už mají jakoby potomky, takže třeba za nějaký ty roky se to Potkáme na refreshne. tribuně. Jo. No, Eva je každopádně v Itálii, protože její partner Tomas Bormolini je Italem, takže ty předpokládám se asi taky dost nacestuješ. K tomu se určitě taky dostaneme, ale když už jsme tedy u toho malého Bormolínyho, co to jméno křestní? Bude české, italské, nebo nějaké úplně jiné? My se ještě trošku dohadujeme, co to vlastně bude, ale asi bude italský, protože se bude jmenovat Bormolini, tak aby to hezky jako znělo, bych mu asi Takže nedala, Pepa Bormolini není aby to úplně. asi nebylo. No, ale já nevím proč, ale my jsme tak nějak furt mysleli, že to prostě bude holčička, že jo? No, A co nějak tě jsme k tomu si počínali. vedlo? Já nevím, asi i Tomas hodně vymýšlel ty jména a tak. A tak jsme si říkali, jo, tak všichni koukali na břicho, jo, to bude holka. A najednou jsem viděl, že to je kluk a my, no, a teď jsme nahraný, protože nemáme ani jedno jméno, že jo? Takže teď je to na nás, já jsem Tak to ještě je vymyslela. čas. Ještě je Ještě čas, je jasně. čas, jo. No a jak to Jak ty jsi funguje? zbyl? Jako bude mít italský občanský, český? Jak takhle tohle to běží? Jako, já vlastně to ani nevím, tak mě to docela zajímá. No, to vlastně on automaticky převezme moje i Tomasovo, protože bude Tomas v rodném listu. Nebo takhle, bude mít český po mně a bude mít ale dva pasy, Jo. protože budu rodit v Čechách. Jo, Protože furt jako si okay. říkám, že věřím tomu našemu zdravotnictví asi nejvíc a v nějakých vypjatých chvílích asi preferuju, abych mohla mluvit jak tím rodným jazykem, no. A tak zase víš co, v Itálii bys mohla nadávat a oni by ti tolik nerozuměli. To je pravda.
Jo, jenomže já když si představím, že bych měla jet tady z Livíně do porodnice, tak bych taky porodila někde na cestě, že jo? Jo, to je pravda, no. Ono to je trošku jako daleko z těch hor, takže já preferuji asi furt být tam někde u nás, kde vlastně i tam jsem během pár minut někde, no. No a to znamená, že se budeš muset relativně brzy přesunout do Česka. Přesouvám se koncem ledna a pak už tam Koncem ledna. zůstanu. Jo, jo. A tady na severu někde tě to čeká, jo? Na severu, u nás, myslím, tady. Jo, u nás na severu, no. Jo. No a malý Bormolín by mohl být taky jazykově dost dobře vybavený, ne? No, to ještě musíme vymyslet, jak to povedeme, aby to všechno klapalo tak, jak má, aby chudák neměl z toho hlavu v pejru. Ale idea je taková, že tatínek bude mluvit italsky, já budu mluvit česky a asi chytne něco i z angličtiny, když se bavíme mezi sebou. Budeme to takhle dělat, no. A vy anglicky teda s Tomasem mezi sebou. Jako je to nejrychlejší, nejjednodušší pro nás. Že... Ale zase si nevěřím na to, abych učila malýho i anglicky, protože by převzal moje chyby, což jako nejsem rodilej mluvčí, takže se mu budem snažit předat opravdu ten jazyk, který já umím, což je čeština a Tomas italština. Ale odkud je Tomas jako původem? Z jaké části Itálie? Tady odsaď, Livigno. Ale Livigno, teď se teda úplně stydím za tu To je otázku. Lombardie, Lombardie. No jasně, že já jsem právě chtěl, že to, no otázku, tak teď už to řeknu, že to teda Aha. není Jižní Tyrolsko, protože já samozřejmě si hned vybavím ten sever Itálie, vybavím si Anterselvu, já vím, bavíme se o úplně jiné oblasti, ale právě když člověk navštíví třeba Světový pohár v Anterselvě, tak tam vlastně vůbec neslyší italštinu. Tam Jo, tam to všichni mluví jsou vlastně, německy. tam to jsou takový No. spíš Rakušáci, jo, ale tady se bavíme o tom růžku vlastně té Lombardie, kde to jsou fakt jako Italové a je to kousek do Švýcarska, takže se baví italsky se Švýcarama. Že oni jakoby neumějí německy moc. Nebo pak je ještě vlastně další rožek k Francii, tam zase mají dvojjazyčně s Francií. Tady ten rožek je spíš italský. Bimbo, co takový oficiální biatlonový jazyk? Je to angličtina nebo němčina? Ještě se vrátím tady k těm Italům. Mě vždycky strašně baví na střelnici, kdy přijede třeba Dorota Víra nebo Lukas Hofer a jsou právě tam jako od Antersilvy a mluví jako německy. A teď buď to přijel Tomas, nebo prostě i myslím, že Liza Vitozzi. A najednou ten trenér přepne do italštiny, jako jo. To je No. úplně super. On tam má vlastně 4 sportovce a s dvouma mluví italsky a s dvouma německy, jo. Takže No, oni to totiž, je... jak jsou rozlítaný z těch různých regionů, tak právě Liza pochází tam jakoby z té Itálie, že jo. To zase třeba ani německy neumí, takže tam pak bylo chvilku i, že se museli jako dát nějaký pravidla, jakým jazykem se bude mluvit i v tom týmu, protože tam trošku jako dělalo problémy, že pak někdo se bavil třeba německy s trenérem, někdo tomu vůbec nerozuměl, takže se pak řekl, ne, jsme v italském týmu, budeme se mu jako bavit mezi sebou tady italsky. Co ten biatlonový jazyk teda? Je to spíš angličtina nebo spíš němčina? Protože co si budeme Ne, povídat, jako... jako z velké části se závodí v zemích, kde se mluví německy. Jako, myslím si, že určitě převládá angličtina, díky jako i těm severským státům a tomuhle, ale ta němčina je v závěsu, protože máme tady prostě fakt, jak říkáš, jako Italové, Němci, Švýcaři, opravdu jako tam ta němčina jako vládne, ale furt bych tvrdil, že ta angličtina je prostě ten hlavní dorozumívací jazyk a i když pak někde seš jako v té skupině, tak se ta angličtina použije jako na první dobrou, no. Ale Evi, a Jo. tebe dost solidně na ten vztah s Tomasem připravil takový Egil Jelán, ne? Protože ty jsi vlastně pod jeho No. vedením musela dost výrazně zlepšit angličtinu, ne? Jo, dá se říct, že jo, no. Do té doby vlastně, co jsem měla ze školy, tak jsem se i bála dost mluvit, takže vlastně ten Egil, ten mě hodně rozmluvil, no. Tak to bylo fajn. Si pamatuju, když poprvé přijel, tak co to jsem ze sebe něco jenom vypípla. A pak už to bylo lepší během toho roku, no. A máš tam Tomase někde v zádech? Je tady. Zlatý! Hey. Can you come? Pozdravit. Ahoj. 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 Čau, Tomáš. Nazdáry. Čau. Jak se Are you máte? going to take part in our Czech lesson? Yeah. No, Yeah? yeah. Uvidíme. Tell us something. In Czech. In Jak se Czech, máš? yes, please. Jak Yes, se please. máš? Jak se máš, Ah, Tomáš? výborně, jako vždy. A vy? Výborně, jako vždy.
Wow. Dobrý, dobrý. Tomas, Perfektní. ty budeš otec. Těšíš se? No, jsem připravený, nevím, ale já mám radost. Já mám radost. Budeš taky Super. neklidný. Pecka. Super. A jak se Máme bude radost. jmenovat tvůj syn? Jaké bude jméno? Nemůžu říkat. Nemůžu říct. Nemůžu říct Ještě. ještě. Dobře. Já jsem teda ale neuvěřitelně mile překvapen. Ne, Tou klobouk dolů. češtinou. Super. Ne, teď to myslím úplně vážně. Fakt klobouk dolů. Ah, díky, díky, díky. Hele, On se a bude jak... učit, on se bude učit s juniorem. You will study with junior. Myslím, Jsi... Ah! že budou pak na Yeah. podobném levelu. Ale Jo, to tak si vyzkoušejme i jevičku z italštiny, že jo? Ať to chudák Tomas tom není sám. To je pravda. Try me from Italy. Ah, sí. Evi, Zkus řekni, jak něco. se máš italsky? Jako polož si Jako otázku. otázku a i si odpověz. Come stai? Tutto bene, perfetto. Tutto bene. Yeah, she's Ne, tohle je perfekt, jako tohle mě baví, tyjo. Když prostě seš jako a můžeš házet třema jazykama, to je strašně fajn. No, nám nic jiného nezbývá, no. To protočíme, že jo? Italština, Tomas, čeština, Tomas, angličtina. what about Czech Republic? Do you like it here? Yeah, Jo? I like it. Zkus česky to říct. Sí, počkej. Počkej, Okay. líbí se mi to. aha. Perfektní. A co? Nic. Líbí se ti Jablonec, Si Přehradovi? určitě, No. určitě. Do you have favorite place in Czech Republic? Jablonec. On all Jablonec, no special place. Jablonec, Bedřichov in Hřebínek. Žebín. Ah, Hřebínek. Hřebínek. si. Ale Jablonec, to je můj oblíbený. Nejo. Můj oblíbený. Úplně oblíbený. Má, si, Líbené You like místo. Jablonec, because Oblíbený. you have never been in Liberec. Oh, I was there. Jo? Jedenáct. Tím osazeným Prahy, Černý most. Si. Ah, Černý most. Si. OK, Tomáš, Nejstrašnější místo. super. Na, díky. Uvidíme Skvělá čeština. se příště. Taky, Prosím? těšíme se. Těšíme se, jasně. Díky. Ahoj. Čau. Čau. Čau, čau. Čau. Tak co to máš v Česku? Koukal na něco s otevřenou pusou? No, asi jemu se jako všeobecně líbí u nás. On by u nás jako hrozně Jo? rád bydlel. No, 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 Já no. si A to pamatuju, ti když jenom jsem říká, se... nebo si to opravdu i myslí? Prosím. Jestli ti to jenom říká, nebo jestli si to opravdu i myslí? Ne, on si to fakt myslí, on je úplně nadšený, jak je to u nás všechno jako obrovský, protože on vlastně to porovnává tady s tím Livínem, kde jsi zavřený v jednom údolí, jo. A Aha. tady, když jdeš na kolo, tak musíš jít prostě okolo, anebo úplně do jiného údolí nebo před autem, že jde daleko. A teď on je úplně nadšený, jak my vezmeme kolo u nás a teď jedem třeba ten Bedřichov nebo kamkoliv. A je to nekonečný. Tady si odbočím, tamhle si odbočím, prodlouším si to, zkrátím si to. Tady, když odbočíš, tak někde spadneš do strže, že jo? Tady jako moc takových variant nemáš, takže on je fakt úplně nadšený. A já si právě pamatuju, jak jsme se spolu jednou bavili a ty jsi vlastně říkala, že on jak vyrost v Livinu, tak prostě už v uvozovkách, nechci říct, toho má plný zuby, ale prostě je toho přesycenej. A že fakt jako No. se mu líbí ten... A pro nás prostě Livině, když tam přijedeme, tak to je balzám na duši, že jo? Prostě No, většinou jako být sluníčko. přesycený Liviněm, to... Jo, No. a že vlastně to si, jako si to nespojíš. A ty si zase řekneš, tak Jablonec, Liberec, tak ty on z Livině, co se mu tady může líbit, že jo? Ale já třeba taky pociťuju, že jak už jsem tady jakoby víckrát, tak je to tady krásný samozřejmě, ale už mi pak taky chybí ty naše možnosti, co my u nás máme, jo. Prostě jsou tam 10 minut je Liberec, kousek i do centra to jsme, takže když máme chuť na fočko, na Větnamce, tak si objednáme, nebo tamhle to, popojedeme autem hodinu a jsme v českém ráji, to je zase úplně jiný svět. Tady vlastně to je furt to samý a člověk musí popeč třeba 3 hodiny, aby viděl něco jiného. A vlastně tím, jak jsou tady ty malinký vesničky, tak tady vlastně krom lokálního jídla nic jiného taky jako na změnu člověk nenajde. Že jako opravdu taky omezený v tom,
že vlastně my v těch městech nebo i tam u nás máme jako víc těch možností ten život mít takový jako barevnější, řekněme. Pestřejší, že tam To se prostě tím je. přesítíš. No. Ale jak často ty teda pendluješ mezi italským údolím a severem Čech? Hele, já většinou, když jsem tady tak třeba na měsíc, dva a pak se vracíme zase do Čech, třeba na 2 měsíce, takže zhruba tak nějak, no. Co ti nejvíc chybí z toho života biatlonisty? Hele, mě asi nejvíc jako chybí prostě jako by ta parta, ta skupina, ty zážitky. Já jsem na teďka říkala, že vlastně poslední 14 dní mě se furt zdají sny, že jsem furt někde na soustředění, nebo někde prostě jako na závodech, jo. Jako nezávodím, ale prostě jako jsem tam a furt řešíme taky ty naše věci, co jsme vždycky řešili. Takže to je tak vždycky milý si takhle vzpomenout. A je naopak něco, co ti vůbec nechybí? Co mi vůbec nechybí, no, tak No. asi ta bolest, nebo jakože, když je hnusně, že prostě musím jít ven, já teď, když se jdu prostě proběhnout nebo projet a je hnusně, tak nejdu, že jo. To dřív to prostě, to jsem musela jít na ty kolce, na kolo, ať bylo, nevím, co bylo venku, tak se prostě jít musela, teď si jako užívám to, když jako opravdu jenom chci. Jsi v kontaktu s Makulou? Že vy jste byli taková nerozlučná dvojka? Jo, jsme spolu v kontaktu. Když to jde, tak se vidíme, když je v Jablonci, když ona toho má hrozně moc vždycky. Když se to všechno tak nakumuluje, když přijede domů, takže to se taky na to soustředění spíš odpočne, si myslím. Ale já chci Jo. nějakou historku z toho vašeho pokoje, že vy jste byli spolubydlící. Ty historku z pokoje, ty tam jich Oni se bylo, to je furt úplně... jenom učili, prosím tě, jako. Jo, Určitě. co se Ne, učili. fakt, jako. Zrovna Vy včera jste mi spolu. psala, cože? Ne, promiň, pokračuj. Ne, zrovna včera mi psala, že teď, jak jsou v Antrasově, tak má pokoj s vanou. Tak já říkám, no ne, to bylo vždycky úplně sen, aby jsme chytli pokoj s vanou a ona ho zrovna chytla, jo. Hej, já nevím proč, ale víš, s čím já mám spojenou dvojici Puskarčíková Davidová? Ne. S Já taky ne. toaletním papírem. Jo, tohle jsme se No, tam a do jaký skupiny patříš, přehazovali. Davide? No, Cože? mně to je úplně jedno. Do jaký skupiny Mulet? patří David, že jo? Ne, já vlastně, a já teď dokonce, já ani nevím, jak to mám vysvětlit těm, kteří se teď nechytají a nevědí, o čem je řeč. No, jestli papírem, otočením ke stěně nebo od stěny. Jo, jasně, jestli Jestli toaletní ti vléje ve papír. vzduchu, anebo jestli ho máš přilepený na zdi, že jo? Jo, Jakoby ten jo. odmotávací strop. A Makula byla vždycky ten typ, co dávala ke stěně, takže mě to štvalo, že když jsem přišla pro ten papír, tak jsem narazila do té zdi a nešlo to chytit, tak jsem to vždycky No, otáčela, že jo. jo, já asi taky vlastně budu ten tým papír ve vzduchu. Já taky jsem. To jsme asi my, ta starší generace, ale. Jo. Tak to jsme teď probrali teda nesmírně jako seriózní a zásadní téma. To je taky No. někdy potřeba. Ne, tak počkej, ještě než od toho půjdeme, napráskej nám něco na Markétu. Jakou ona je nebo byla spolubydlící? No, úplně boží, my jsme spolu zažili hrozně moc srandy, bylo to fakt jako super. Jako asi těžko, jako hrozně těžký vypíchnout jako nějaký jeden moment, ale hrozně na to ráda vzpomínám. A vždycky hrozně ráda vidím, a úplně bych si to někdy zopakovala, třeba na nějaký den. Ale Hele, byla teda fakt zodpovědná, to můžu říct, že se fakt jako i učila. To jo. aha. Česká štafeta střílí o titul mistra světa. Markéta je v Itálii společně s dalšími členy reprezentace. Michal by asi taky rád byl v Itálii, taky by rád byl v Anterselvě, ale není. My jsme to zatím ignorovali. Tak bys asi měl říct nebo nějak oglosovat nebo okomentovat to, proč jsi teda doma v Jablonci. No, tak já bych tam nehledal nějakou jako velkou složitost. Já jsem prostě jenom po stíhačce v Ruchpoldingu přišel za trenérama s tím, že se necítím úplně jako extra fit, extra formě a že bych možná přemýšlel o tom, jestli pro mě nebude účinnější před mistrovstvím světa si trošku potrénovat, než jako závodit v Antersilvě ještě. A trenéři pak po různé konzultaci s biochemikem a s lidma okolo usoudili, že asi teda jo, takže mě stáhli dolů do Jablonce, mám teď 3-4 dny volna a čtvrtek, pátek vlastně začínám s Ondrou Rybářem tady, protože všichni samozřejmě budou v Antersilvě, ale Ondra zůstává tady, bude se mi věnovat a začínám s ním tu přípravu na mistrovství světa, takže není v tom jako nic
složitýho, nic velkýho, jenom prostě trošku změna plánu, s kterou jsme tak nějak, my jsme ji trošku avizovali, že kvůli týmu mýmu výpadku v létě můžou přijít nějaký jakoby změny v plánech, takže teď se jeden udál, ale věřím, že to není nic jako, aby se z toho dělala nějaká velká bublina. No ale vedlo tě k tomu to, že ses ve stíhačce v Ruhpoldingu necítil dobře? No, spíš ten pocit jakoby postupnej, že prostě z mě odcházely síly a na jednu stranu po těle se cítím dobře, ale ta jakoby výkonnost není časově tam, kde bych si představoval, takže spíš jako tady to, že jsem dokázal prostě jet 5 kilometrů a pak mě docházely síly a trošku si myslím, že to značí právě to, že mě třeba nemám tolik natrénováno z toho léta, kde jsem fakt vynechal 2 měsíce ty nejstěžejnější přípravy a ten trénink možná pro mě teď bude prospěšnější. Prostě chcem udělat maximum, je to mistrovství světa doma a i já tam chci prostě odjet s hlavou čistou a s tím, že jsem udělal pro to maximum a o to se mě pak bude líp závodit. Těšíš se ty, Evo, na Nové Město? Jo, já se hrozně na těším. Mistrovství světa. Jo. Jo, já jsem původně chtěla jet, bohužel nakonec nepojedu, takže budu koukat doma, z domova. Ale těším se na to moc. A já věřím, že i Michal, že to bude všechno dobrý a že vlastně teď, když vynechá tu vejšku, vlastně tu přípravu a bude v Jablonci, tak vůbec tím nic neskazí. A myslím si, že je přesně jak říkal, že to může jenom prospět a dobře se dokáže připravit. Jaká biatlonová disciplína nebo jaký závod byl tvým nejoblíbenějším z toho programu biatlonového? Já jsem vždycky nejradši měla kontaktní závody, takže stíhačky, štafety. Aha. A sprint, no. To spíš jako, já jsem měla ráda všechny závody, spíš se mě zeptej, který jsem neměla ráda, a to ti řeknu individuál. A když jsme mluvili o tom, že jsi skvělá střelkyně. Já vím, já jako, paradoxně jsem tam kolikrát byla jako nejblíž k nějakému jako výsledku, jo, ale prostě mě se to nelíbí, na mě to je moc dlouhý. Já jsem se tam nudila a je to hrozně dlouhý, no. Jsou úplně ten typ. Ale po dlouhém závodě ideálně zajít třeba na nějakou masáž, tak mě napadá do budoucna třeba takové spojení Puskarčíková, český biatlon, protože my víme, že ty jsi v těch posledních měsících se věnovala, že jo, nějaké fyzioterapii nebo masírování. Ne, masírování, fyzioterapii, to bych musela studovat ještě hrozně dlouho, jo, ale jo. Jako masérka, no, takže já jsem měla spíš taky ty typy masáže, sportovní, relaxační, lymfatická, manuální, lymfodrenáž a anticelulitidní a manuální facelifting, jo. A teď mám ještě takový, jako, co bych si hrozně ráda ještě jako přidělala k tomu, třeba nějaký baňky a tak. Takže to mě hrozně baví. Asi to musí být dřina, ne? Taková je to dřina? Jo, ale tak já si myslím, že zase ještě z toho sportování, že mám docela ještě nějakou jako fyzičku. Jo, pracky, že dá. Pracky, že máš. No. Ne, fakt mě to hrozně baví, mě ty lidi hrozně jako nabíjejí, takže aha. Fakt, super. Víš co, a já si myslím, že Evička je, protože my vždycky říkáme, že masér to je taková jako, ten ví všechno, že jo, v tom týmu. Ten prostě střebává informace od každého toho sportovce. A Evička se mě jako i povahou na tohle z toho hodí, protože ona jak je empatická, je taková jako komunikativní a všechno. Tak si jo, to že dokážu, vyslechne jako, pořádně toho přesně sportovce. Tak, jako musí, prostě ten masér, na něj se to fakt všechno chrlí, jo, tam sportovec přijde naštvaný, tak se mu tam prostě vynadává, přijde spokojený, tak se mu tam směje. Já myslím, že masér zažívá úplně všechny druhy nálad těch sportovců a je to taková naše vrba, no. Jo, já teda tak, musím říct, že teda zatím pracuju spíš jakoby s nesportovcema, s normálním jako lidma, s turistama, tak. A že jako i tam, že jo, ten masér jako sám od sebe má být prostě potichu a má čekat, jak se cítí ten klient. Když klient povídá, tak povídat. Když klient mlčí, tak mlčet. Jako, to není, že prostě povídám. Ale i u těch nesportujících lidí a té populace prostě taky několikrát přijdou, protože jsou vyřízený. Teď něco se tam začnou stěžovat, teď něco povídají. Tak kolikrát jako, tam se taky člověk vyslechne spousty jako, takových jako životních příběhů. A mě to vlastně strašně pomohlo do té italštiny, protože jsem se vlastně říkala. Ale Livigno, že jo, tak to je prostě strašně známá lyžařská oblast. Stalo se ti někdy, že tě poznal ten, koho si masírovala? Jako, hele, ty mě masíruje Puskarčíková. No, to právě musím říct, že ani ne. Protože ne. Vlastně, no, jako jsem tam asi jo, nebo kolikrát jsem měla i Čechy, jo, ale tím, že vlastně ty lidi nečekají, že bych tady byla, nebo jako, že bych zrovna přišla masírovat, tak prostě jako je to v pohodě, no, tak to je to dobrý. Oni, víš co, po masáži pak přijdou a
to mě masírovala ženská, ona byla strašně podobná tý Puskarčíkový. Jako. Oni to jsou kolikrát třeba jako lidi z měst, jo, takže to jsou prostě lidi, co třeba skoro ani nevidí, co je biatlo, třeba, že jedou na dovolenou na lyže, že jo, takže to fakt musí být jako lidi, co to sledujou, jinak jako někdo tamhle ze Sicílie asi pochybuje, že mě někdo znal, že jo. Tak na jihu Itálie tam biatlon cizí slovo, ne? No, tam je právě, ale taky někde. Tesoro, where is that in the South Italy Beer Club? In Sicily, there is? Si, ne, Sicily. Tomas říká, cože? Ne, ne, Boka. Teď zrovna Tomas říká, jsem se ptala, protože jsem měla taky otucha. No, v jižní Itálii, na Sicílii, je taky klub biatlonu. Ale žijou na Etně. Na Etně? Cross country. A biatlon. No. Tak ta tam zaplať mámu za kolečko velmi, že? Teda. No, tak to byla zajímavá věc, no. To třeba bude někdy ve světě jako někdo ze Sicílie. Tak pojďme na tu soutěž. Napromovali jsme si to na začátku, tak bychom mohli asi nejdříve vyhlásit vítěze z toho minulého dílu. Jo, a potom rovnou taky položit další otázku. Klíč k úspěchu, aby byl vítěz vylosován, byl zvolen ten, že moje oblíbené číslo je 23, takže jsme se s Davidem dohodli, že 23. odpověď správná, 23. správná odpověď na naši otázku, což Evi, mimochodem víš, který český sportovec má nejvíc startů ve světovém poháru? Asi Ondra. Český biatlonový sport, jako český biatlonista. No tak, kdy do Nového města nepojedeš. Ondra Moravec? Ne. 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 Boušek. Vakecáš, Boušek, jo. Jo. Správná odpověď je Michal Schlesinger a má asi o nějakých 12 startů víc než Ondra, tuším, co tak nějak bylo, nebo kolik. Aha. A vítězem teda se stává, aby jsme to nezamluvili, pan Václav Podroužek. My se s ním spojíme přes e-mail a doladíme všechny náležitosti soutěže. A takže gratulujeme. A vrátíme teda tu další soutěž. Jo, tak je to na tobě. Otázka. A znovu jsou ve hře teda dvě vstupenky na mistrovství světa v Novém městě. Opět všední den. A jo. Otázka teda, kolik má vítězství Johannes Tingnes B ve světovém poháru? Individuální starty i štafety dohromady. Prostě kolikrát si stoupnul na ten nejvyšší stupínek, co to šlo? A počkej, podle mě by si mohla Eva zkusit tipnout. Že ona to tam nemá nikde před sebou, tak jenom tak zkusit střelit od boku. A třeba to může být jako je vodítko pro fanoušky. Jenom vítězství, první místa, jo? Nebo pódia? No. Ne, první místa jenom. Jenom první místa. Místa. Ale nehledej to nikde na datacentru. Mám takhle ruce. Hele, já nevím. 30? 40? Já nebudu nějak reagovat, ty taky nereaguj. Dobře, já jsem jenom chtěl posluchačům říct, že v první soutěži by Evička nepomohla a teď moc taky ne, takže... Laky, mě neposlouchejte, prosím vás. Já vím, že je dobrý, ale jako nepočítám to, že jo. A ty léta, jak utíkají, tak ono jako těžko si to... Tak už nenapovídejme, jo? Takže a z odpovědi tedy posílat na bezdobijeni@biatlon.cz. Přesně tak. Opět zvolíme náhodnou metodu losování. A tentokrát to bude Davidovo oblíbený číslo, ale ještě vám neřekneme, který to je, takže... takže tak, ale pište a budeme se těšit na odpovědi. No tak Eva z toho vypadla, no, už je bývalou biatlonistkou. Evo, nebo vlastně se k tomu aspoň obavu... Aspoň máte větší šanci vyhrát. Hele, vlastně se k tomu můžete oba vyjádřit, i když zkušenosti má teda Eva, ale snad to není drzý dotaz, ale když úspěšný biatlonista, který má medaily z olympiády, byť na ní teda hodně dlouho čekal, má medaily z mistrovství se, tak když ukončí kariéru, jako v jaké vlastně situaci? Mě jde o to, jestli je nějak zajištěný, jestli musí okamžitě skočit do nějaké práce, nebo jestli si může třeba aspoň chvíli užít života. Teda ne, že by se s prací nemohl člověk užívat života, ale ty mi určitě rozumíš.
Jo, určitě jo. Vlastně ten přechod z toho profesionálního sportovního života do toho normálního je asi takový trošku strašák možná, protože vlastně po 15-20 letech něčeho, co jste dělali vlastně celý život, máte vlastně změnit úplně celou tu svoji rutinu. Samozřejmě spousta lidí může v tom biatlonu zůstat nějakým způsobem, ale je spousta lidí, který jakoby odejdou úplně mimo a tam to začíná úplně jakoby odjinud. Takže toho jsem se trošičku bála, protože já jsem věděla, že když skončím, tak si potřebuji trošku odpočinout, že bych nemohla naskočit rovnou a jet v tom vlastně v tom kolo točí furt dál, byť v jiný jakoby pozici, třeba na nějaký pomocný, nebo já nevím. Takže jsem věděla, že půjdu úplně mimo. Takže tam, my jsme vlastně s Tomasem měli dost takovou podobnou ideu, že vlastně za těch 15-20 let, co jsme, sice jsme cestovali, ale nic moc jsme jakoby neviděli, protože většinou lidem jakoby nedochází, vidíme jenom letiště, ten daný stadion. Celnici a hotel. Přesně tak. Takže my jsme říkali, že vlastně se pokusíme ten první rok, co skončíme, tak se budeme snažit tak nějak jako pracovat, ale zároveň se zaměříme i na to cestování a využijem to naplno, protože zároveň třeba jsem úplně nechtěla ani po té sportovní kariéře rovnou skočit třeba zrovna na mateřskou. Ještě jsem chtěla si vyzkoušet třeba ten rok, dva, ještě toho jiného života, prostě třeba jenom ve dvou, nebo sama, co vlastně někam si vycestovat, zkusit si, co mě baví, co mě nebaví a nespadnout do nějaký rutiny okamžitě vlastně po té kariéře. Ty budeš, Michala, taky cestovat? Až to skončí jednou biatlonově? Já už asi ne, protože já tu mateřskou ne, že bych teda byl na mateřský, ale... To už ji máš, to už ji máš teď. Přesně tak, já až skončím, tak si myslím, že vrhnu síly směrem k rodině, ale cítím to podobně jak Evička, jako na jednu stranu je spoustu věcí, které si musíte odříct, když sportujete, a každý má pak ty koníčky jiný, jo. Ale pak ten rok potom skončení té kariéry si myslím, že je taková dobrá doba, kdy si zároveň můžete užít to, co jste si museli odříkávat a zároveň se vám trošičku rozjasní to, co byste třeba chtěli dělat, jo. Nebo aspoň, víš co, já zatím mluvím jenom jako tak, jak si to představuju. takže jako takhle to vnímám, ale jak to bude, to se uvidí. Třeba bys mohl být nějaký influencer, jako Evička. No, já myslím, že s Evičkou jsme na tom dost podobně, že sice jako nějakým způsobem jako na sítích fungujeme v úvozovkách jako influenceři, ale furt to spíš děláme tak jako, že bokově. Prostě nás to baví bokově. Nebo, no nebo počkej, prostě... Eva je tam hodně aktivní, ne? No nevím, ty tam 3 měsíce skoro nebyla, hele. Já jsem měla hlavu v záchodě. Jo, takhle. Takže u mě to je takový, jako, že asi když tam nejsem, tak se asi nic moc svět jako nezboří, no. Jako člověk musí vymýšlet ještě jako různý jako jiný varianty třeba s tím masírováním a tak, protože my jsme se museli naučit, nebo takhle, my jsme se museli snažit najít něco, kde nebudu úplně fixovaná na jedno místo. Že já vlastně, ať jsem vystudovala, vlastně, že jich mohla učit, tak vlastně, když máte vztah s někým z ciziny, tak je to pak dost náročný a... Může třeba někdo říct, že taky jakoby, že učitelé mají jako velký prázdniny nebo tak, ale už je to tak, že si je nemůžete přizpůsobit, nemůžete si vzít dovolenou, kdy potřebujete, takže jsem musela hledat něco, co mi vlastně dovolí být neuvázaná na jednom místě, no. A když už jsme zmínili ty sociální sítě, Michale, píšou ti fanoušci na Instagram třeba? Jakože jestli jsem třeba jako ostuda, nebo... Ne, no tak... Jsi domů! Třeba. Ty ostudo, to mělo jako být na té stojce tam. Nebo vlastně 90... teď v rukulníku spíš na lehce, ve stíhačce. Jo, přesně. Z 99%, 8 možná 9, mě píšou lidi spíš jakoby podporující zprávy a jako, že mě fanděj a tohle. Ale samozřejmě, jak jsem to tady načal, tak vím, kam trošku míříš, tak i tady ty věci, které jako nejsou příjemné, tak se k nám dostávají. No. A myslím si, že holky to mají asi o něco těžší, nebo co myslíš, Evi? Já musím říct, že asi tak jako všude vždycky se nějaký blbec najde a vždycky bude někdo, kdo prostě vám napíše hodně nepříjemnou zprávu vlastně. Já už 2 roky biatlon nedělám a chodí mi i teď ty zprávy, jo, třeba na e-mail. A co píší?
co tam dělají? A já říkám, no to já nevím, já tam nejsem. Počkej, úplně vážně ti někdo napíše, co to mělo být? No, prostě si najdou třeba můj e-mail, že jo, mám to jako veřejně na těch sociálních sítích a přijde mi prostě třeba takhle dlouhý e-mail. Já se dím, že ty lidi jako si najdou prostě hodinu to sepisovat a prostě mi to odešlo a tím se jim asi uleví, no. Takže já co dělám, já to otevřu, podívám se, vidím tři řádky a dám to rovnou do bloku, že jo, protože s tím se nebudu ani tady jako zanášet hlavu ani sobě, ani nikomu jinému, že jo, ale jako najdou se tak jedinci, no. A proč myslíte, že to holky v tomhle mají těžší? No. Že si tímhle hejtři spíš prostě najdou tu holku. Protože já mám teda jako... Berou to jako asi jednodušší terč, nebo já nevím. No já to mám spíš jako i spojený s tím, že víc těle těch zkazů chodí od chlapů, než od ženských. Mm-hmm. Jako myslím si, že prostě 95%, 90% zkazů je od mužského pohlaví, jakoby negativního. A ty většinou spíš sledujou jako ženský profily, než ty chlapský. A je to prostě takhle jakoby provázaný tímhle s tím, jo. Takže... nevím, ale určitě má i pravdu Evička, jako myslím si, že ten terč můžou ty lidi vnímat, že jako žena je zranitelnější než ten chlap a ale nevím, jako do jejich hlavy prostě nejde vidět, do těch lidí, co píšou tohleto, tak jako do toho se ani nesnažíme nahlídnout, nebo prostě... Většinou to jsou adresy, které jako jsou třeba i jako vymyšlené zrovna jako teďko momentálně, jako že to není, že by tam byla profilovka, jméno nebo tak, že to jsou většinou taky jako i účty, které jsou jako inkognito hodně dělaný, jak zrovna byl naštvaný ten konkrétní člověk, tak se zaregistroval a ještě ani pod svým jménem to nenapsal. Jako, no, že to je tak... dost brutální zkušenosti s tímhle mají tenistky. Ty jako úplně vážně často čelí úplně teda šíleným útokům různých sázkařů, kteří prostě jim jsou schopni vyhrožovat a psát úplně teda neuvěřitelný hnus. A ty máš teda nějakou zkušenost, že se ti prostě ozval někdo, koho si úplně třeba nepotěšila svým výsledkem a on si tam prostě ulevil neúplně vhodným způsobem z dob té kariéry? Že si po závodě otevřela Instagram a tam si přečetla něco, co si rozhodně přečíst nechtěla? Jo, určitě, jako to vždycky se najde někdo, kdo je prostě jako zhrzený nebo naštvaný, že zrovna nevyšla sázka nebo že vsadil nevím co. Třeba po štafetě, když jsem třeba dobíjela víc nebo jsem pak kroužila, tak pak jako opravdu to byly vulgární vzkazy. A tak víte, jak to je? To je prostě ta daň za úspěch. Teď při vší úctě k historii českého biatlonu prostě před 20 lety, i kdyby existovaly sociální sítě, tak si myslím, že by ti fanoušci nepsali, no. Ale teď jste na očích. Ale jako s tímhle, jako, já s tím jako nemám, říkám, problém. Jo. Tohle to je, jak říkáš, ty součást toho našeho, když to řeknu, já nerad říkám zaměstnání, protože na jednu stranu ano, je to jako naše práce, nebo, ale já to prostě dělám spíš nějakou jako vášní, ten sport. Ale beru to naprosto jako součást toho a je na každém sportovci, jak se s tím naučí pracovat, jako no. Jako Chovátová, kdy si říkala, že často dostávala různá doporučení, já nevím, že by měla třeba seknout s biatlonem a vyrazit někam ke kase a dělat v Lidlu nebo v Kauflandu, že to jí opravdu jako hodně často lidi psali. No, to asi Luce jako dost, no, to vím, že taky říkala. To psali i nám. Ale já si myslím, že člověk to nesmí asi si brát osobně a prostě musí brát, že ten člověk byl fakt asi naštvaný nebo na nějaký frustrovaný nebo si vybil na nás i jako celkově ze svého života nějakou frustraci, měl špatný týden, tak jsme to prostě museli absorbovat my, no. A dělá to s váma něco? Nebo se jako... tomu můžete zasmát a ignorovat to? Jo, tak ono to zamrzí, jako vždycky, když člověk jako něco taky čte, tak jako to, jako není to úplně jako vtipný, nebo jako některý jsou třeba vtipný, ale jako zamrzí to, protože každý názor nějakého člověka, ale zase na jednu stranu se musíme trošku snažit to dát od sebe dál, že prostě nějaký Pepa z Horní Dolní, životě jsem ho neviděla, tak na jeho názoru vlastně vůbec jako mě nesejde, jako by nemělo by mě na něm záležet. Samozřejmě to ale zabolí, že jo, pak záleží, jak to ten daný člověk dokáže odfiltrovat a hodit to za hlavu a někdo třeba nad tím přemýšlí ještě pak, i když to přečte, tak třeba další týden, že jo.
Bimbo, zaznamenal si tehdy tu reakci hokejisty, brankáře Kašíka? Někde na Facebooku? Nějaký fanoušek se pod nějakým článkem nebo pod nějakým příspěvkem vyjádřil ve smyslu, no jo, to kdybych si tam stoupnul já do té brány, tak toho chytím víc než on. A Kašík na to reagoval a napsal, teď si vymyslím, nevím, jak to bylo přesně. OK, zítra v 10 na zimáku začíná trénink, mám tady pro tebe betony, počítám s tebou, pojď si stoupnout do branky, dáme 10 nájezdů a když to chytíš víc než já, tak uznám teda, že máš pravdu. Tohle jsem teda nezaregistroval, ale ten fanoušek si sám naběh, že jo? Pokud se jako takhle chce srovnávat s tím profi sportovcem, tak je jako ta odpověď je úplně superová, jednoduchá. Samozřejmě už neodpověděl potom. Jo, jako říkám, tohle to je takový strašně složitý téma. Jak říkala Evička, ono, když si to člověk přečte, tak aniž by si třeba řekl, jo, já si z toho dělám srandu, já to nevnímám, tak vy už si to přečtete a už to trošku v té hlavě prostě máte, jako jo. Takže, a já to sám znám od sebe, já když jsem byl mladší, tak jsem si to taky čet, prostě procházel jsem si komentáře, ale opravdu za poslední roky už tomu nevěnuju ani píť pozornosti a když se teda ke mně něco někdy jako dostane, tak to okamžitě jako mažu, ani to třeba nedočtu, protože je rozdíl mezi konstruktivní kritikou. Když vidím, že ten profil má fotku, má to nějaký normální jméno a je to napsaný jako dobrý den, nebo prostě i klidně ahoj, to je jako já si na tohle úplně nehraju, a napíše tam nějaký ten, tak já mu klidně i odpovím, s tím vůbec nemám problém. Jako. Ale když to začíná jakkoliv jako hanlivě, nebo prostě když tě oslovuje, jak kdyby tě znal 15 let, a tak to fakt jako nemá smysl a jdem dál. Ale já to teď tohle trochu poznal v té roli televizního komentátora. Dokud jsem byl jen rozhlasákem, tak to se vlastně skoro nikdy nikdo neozval. Ale co jsem začal komentovat zápasy v televizi, tak tu a tam někdo napsal. A vlastně se mi třeba vlastně líbila, v uvozovkách líbila zpráva od nějakého diváka, který mi napsal relativně slušně, i když mě brutálně skritizoval, a poslal mi print screen obrazovky a přímo frame po frameu vzal nějakou situaci a vlastně bohužel měl pravdu. No, že jsem si řekl, no tak vlastně tady pan divák to, co mi píše, tak bohužel tak to je prostě. Ale většinou jinak přijde něco ve smyslu, že jsme strašní, že se to nedá poslouchat a tak, ale není tam vlastně nic konkrétního. No. Tak v tom to vlastně taky chci zdůraznit, že to je ten rozdíl, že když ti někdo napíše něco, co má hlavu a patu, tak asi seš ochotný říct, no, OK, ale když ti někdo napíše, ty už to nedělej, tak co, no. Jako ty, každý sportovec, který něčeho dosáhnul, což si myslím, že jako i mě, i Evičce se povedlo v tom sportu už něčeho dosáhnout, tak musí umět přijmout kritiku, protože my, kdybychom neuměli přijímat kritiku, tak se ani v tom sportu jako neposuneme dopředu, si myslím, jo. Takže jako já jsem zažil i spoustu jako reakcí, když jsem si myslel, že to bylo dobrý, třeba fajn sezóna, přišel jsem a to je letos ta sezóna nic moc, viď? tak jsem přehodil notu a říkám, no, mě nesedlo mi to a nešel jsem do konfliktu. Nebudu ho přesvědčovat, že ta sezóna nebyla úplně špatná, ale... A taky jste se setkávali s takovými těmi reakcemi třeba spolužáků ve škole, že jste někdy, já nevím, na jaře nebo v létě, na začátku podzimu řekli, no já teď jedu na soustředění, nebudu tady 2 týdny. A zaznělo, počkej, teď ještě není zima, jako, kam jedeš, co děláš? Jo, ty sportuješ i takhle v létě, jo? No, to se taky hodně lidi myslejí, že se jde, no tak takhle v létě můžete někam jet, ne? Pak jo. Si myslí, že máme asi volno a začínáme trénovat prostě v listopadu. Říkám, no my máme volno tady v dubnu, ještě taky jako aktivní, aby to pak tak nebolelo v tom květnu. A tak to hasne, jo? Pak je tam jeden týden třeba v září a jedeme dál. Takže vždycky jsou úplně v šoku. A ještě těm vzkazům jsem ještě se vzpomněla, že třeba i spousta lidí si takhle jako uleví, že mi napíše na ten profil, nebo ulevilo. A já někdy, když jsem teda jako měla tu energii jako na ty lidi, tak jsem třeba i odpověděla slušně, jo. A najednou v tu chvíli, jak člověk jim odpoví, že už vás nemá jako prostě nějakou no-name prostě stránku, kam si vylil tu zlost,
tak najednou začali odpovídat úplně, já jsem to tak nemyslel a to bude dobrý a já vám fandím. A najednou hrozně milí lidi, když jakoby zjistí, že na té druhé straně je jako reálný člověk a že si to ještě a na to reaguje, tak taky pak kolikrát změní ten názor, že jo? A my jsme tady teď mluvili převážně o těch asi neúplně přejících fanoušcích, ale zase, aby jsme byli féroví, tak teď jsem zase viděl fotografie z Rupoldingu, tam skupina českých biatlonových fanoušků, že je spousta těch opravdu věrných. Jo. To je fajn, ne? Asi jo, myslím, že jako, jako do dneška prostě jezděj a už prostě vím o chvilcnu, který fanoušci tam budou, protože se s nima prostě potkávám už 5-6 let za sebou. Obrhov, Anter Silva, jsou to prostě lidi, kteří jako objíždějí pravidelně, mají to svým způsobem jako dovolenou, prostě vezmou si volno v práci a jedou nás podpořit. A to říkáš naprosto přesně, my jsme tady dali prostor takovým negacím, ale spíš bychom měli dávat prostor tomu pozitivnu, že jo? Tomu, kdo prostě si dokáže ze svýho ukrojit volno a jede nás jakoby podpořit, zafandit nám, no. Takže i těchto těch fanoušků je dost a těch jako si myslím, že vždycky bude převaha, ať už to bude jakýkoliv sport. Já jsem vždycky potkával na světových pohárech tu skupinku z, jak se jmenuje ta obec, Viskeř, myslím. Viskeř. Je to tak? Jo, Viskeřáci. No? To je někde za Turnovem, ne? Tady kousek relativně. Jo, přesně tak. A ty už teda poslední 2 roky nejezděj, nebo rok? Aha, já taky ne. Trošku je natřem, že jo? Ne, já se samozřejmě s nima jako osobně znám, takže teď jsem to tak jako ze srandy si do nich rejpnu, že nějakou chvíli někde nebyli. Ale jo, jsou právě takovýhle, jezděj z Tanvaldu pravidelně fanoušci, takže spoustu těch skupinek opravdu funguje a vídáme se s nima rok co rok. A abychom to zakončili nějak pozitivně, tak řekněte ještě něco o Anter Silvě, když se tam teda bude teď od čtvrtka závodit. Protože to je zrovna takové pozitivní místo. Nevím vlastně, jak daleko ty to máš, Evo, do Anter Silvy z Livigna. To je kus cesty, to je hodně daleko. Tři a půl hodiny, no. Kolik? Na 3,5 hodiny. 3,5. Záleží podle cesty, no. Tak co ta Anter Silva? Vždycky všichni biatlonisti mi říkali, no to je nejlepší biatlonový areál na světě. No já si myslím, že patří jako k jednému z těch nejoblíbenějších, no, těch závodníků, protože máte, že jo, krásný Alpy, sníh, pěkně připravený, většinou tam ten sníh má dobrou kvalitu, je tam zima, takže i když ta zima, to jezero, tam může být i velká zima. To se necháme překvapit, co budou hlásit. Konkrétně tady v příštích dnech má být až -27. Wow. Takže jsem zvědala, jak to bude od těch pár údolí vedle v té Anter Silvě, jestli tam nám budou trošku závodníci mrznout, nebo jestli to bude dobrý a slunečný. No. A taková zajímavost, Anter Silva je podle mých informací jediným dogs friendly areálem v programu světového poháru. Tak to jsem ani nevěděla. Ale vím, že to je... Dělal jsem tam o tom reportáž jednou. Ale už je místo, kde se těch závodníků nejvíc válí v tom cíli. Nejvíc kolabujou. Jo, nadmořská výška. Jo. Bimbo, nechci tě provokovat, jako když hezká. Tam nemůžeš být, ale řekni teda taky něco o Anter Silvě. No, Anter Silva je hezká, ale přesně jak říká Evička, ona taky nejvíc bolí, jako no. Takže ono vždycky ti to něco dá, něco ti to vezme, že jo, ten areál. Takže, ale jako, myslím si, že Anter Silvu mají rádi. Musím teda říct, že pro fanoušky je trošičku náročnější v tom ohledu, že vlastně musí nechávat auta dole, jezdějí shuttlebusama nahoru, pak musí docházet ještě skoro kilometr do areálu, 1,5 kilometru, ono když pak už jste i po závodě, stojíte tam celý den, tak co mám takovýto info, tak je to docela náročný, jsou jakoby ty lidi i vyřízený potom, ale když... Ale biatlon prostě... je dřina. Biatlon je dřina, hlavně to fandění, že jo, to vždycky říkal můj táta. Já dělám biatlon teďkon. Dělám biatlon. takže jako, jo, hele, já myslím, že snad jako neznám člověka, který by řekl, že jako nechce do Anthold, že se tam netěší prostě, no. To jako jsem ještě asi neslyšel za tu dobu, co sportuju. Ale umí tam být i ošklivě. Já si pamatuju na holčičí štafetu, když holky vyhrály, nebo měli jste tý sezóně malý křišťálový globus, si myslím, jak tam foukalo. A jak se to tam přelejvalo ze strany na stranu. A tam třeba, když přijde mlha, tak jako to klidně skončí tak, že se zruší závody, no. No ale tam přijde mlha jednou za 12 let, ne?
No, to je jako No. do obrhovu sluníčko. No. No. Ale to je pravda, no. Takhle jednou nám zrušili, vlastně to bylo v roce 2014 před olympiádou v Soči. Tam se vlastně jel jeden ze závodů a vlastně po druhým nebo k třetím úseku zrušili štafetu. A vy máte na Anterselvu jako docela hezkou vzpomínku, vy dva. Jo, tak tam to bylo dobrý, tam se nám zadařilo. To bylo jako, já jsem ten závod pamatuju do dneška, protože jsem finišoval a vlastně jak jsem se soustředil na ten svůj úsek, tak jsem vylejzal někdy v tom, když vlastně předávali Ondroj Moravcovi holky a já jsem vylez a koukám, že prostě jedou v obednu, že jo. A teď najednou jsem úplně stuhnul, úplně prostě jsem jako skameněl. A říkám, no. A jen vy dva jste tam chybovali na střelnici tehdy. Fakt, jo. Jednou. No, jo, to už jednou. Se jsi taky no, a Makula, sebe, Makula s Ondrou byli čistí. Jako já být bimbasem, který čekal na ten čtvrtý úsek a kdybych to viděla, tak zase zalezu zpátky, ani nevylejzám. To musel být strašný tlak, jako. No, tak jo. Co ti teď čeká, Evičko, v příštích minutách, hodinách. My spolu mluvíme v nějakých 21 hodin. No, my jsme začali, rozkoukali jsme film o tom, jako na Netflixu je nová předělávka toho filmu, jak spadly ty rugbysti v Andách. Takže teď už jsme začali jíst lidský maso, takže to pak asi dokoukáme. No, tak hezký večer. To budou hezký sny, tyjo. Ale třeba se mi bude dát i o něčem jiným, než jenom o biatlonu aspoň. No. No tak jo, tak my ti přejeme, ať seš šťastná, spokojená, ať je všechno tak, jak má být. No děkuju, já vám taky přeju všechno nejlepší. Bimbaso, ať se podaří zbytek sezóny, ať se dokáže hezky připravit, ať se nestresuje. A ať se vám daří prostě. A uvidíme se, nebo uslyším. Já vás uslyším v dalším podcastu a třeba se někdy uvidíme zase někdy. Tak děkujeme. Díky tak moc, jo, Evi. Měj se krásně a hlavně zdraví, ať se drží všech vás tří. Jo, děkujem. Mějte se taky krásně. Ahoj. Čau. Čau, čau. Česká štafeta střílí o titul mistra světa. But what about the Czech Republic? Fantastic work from them. Ještěna! Michala, jedna rána! Jednu ránu musíš dát! The Czechs, they don't care about colour. They just want a medal. To je něco neuvěřitelné!